mezi těma skleněnýma dveřma, tak nás snad uvidíte na dráze, já nevím, jak je to daleko, ale slyšet nás uslyšíte 100%. OK. A teďko... Doleva. Wait for it. Takhle. Jo, na straně, úplně doleva a musí být mimo, vymáčknout a spojka až na zem. Jo. Ještě jeden doprava. No. Tak víc. Co to půjde, jedničku mi moc nevytáčejte, tak tam není problém to poslat. Tak budeme do těch 5,5, jo? Tamhle v té mlze je schovaná věž, zhruba u té věže, takhle zvednu ruku, v tu chvíli přerušování začínáme brzdit. Na konci je červený zátras, ještě před tím zátrasem se bude vytáčet, tak už jenom pouze plynu a budeme pokračovat. Jdeme na to.
tam to dobře pustí, pokusím na to. Super, jo, průšní brzdu, on to necháme běžet.